Dobré letní odpoledne, vážení posluchači. Je pondělí a jako každé pondělí je tady pořad nad dopisy posluchačů s interakcí. To znamená, že telefon do studia Beta s číslem 731 720 756 je zapojen a čeká tady na vás. Jako první bych se chtěl vyjádřit k řadě mailů, která mi chodila, a to z dotazy, proč jsem hovořil o tom, že jsou letošní komunální volby tak důležité. Víte, oni jsou vždycky důležité, a to proto, že právě komunální volby více než kterékoliv jiné, tedy více než sněmovní, senátní, eurovolby, tak jsou přímo ovlivňujícím faktorem pro váš život ve vaší obci nebo městě. Protože jaké si zvolíte zastupitelstvo, které ze svého středu vybere vedení města nebo obce, tak takový potom budete mít život. Jsou města, obce, vesnice, kde mají starostu a zastupitelstvo skvělé, které se zajímá o to, co lidé potřebují, hospodaří s péčí řádného hospodáře, nejsou tam žádní vykukové, kteří by vykrádali obecní rozpočet a těm lidem potom se daří dobře. Jsou obce, které si sami dělají ankety mezi svými obyvateli a ptají se jich, co chcete udělat dříve, opravit rozbitou nebo neexistující kanalizaci vybudovat, anebo opravit silnice a chodníky, anebo tamto, nebo toto. Znám obce i jejich vedení, které to takhle praktikují a udělají anketu a právě podle této ankety se řídí. Samozřejmě to má jednu podmínku, musí těm občanům v tom daném městě, místě, musí být vysvětleno všechno z obou hledisek. Padni komu padni. A nechat to na vůli lidí. Proto jsou tyto volby podzimní velmi důležité. Protože se dotýkají, a znovu to opakují, života každého z nás. Na druhé straně si musíme uvědomit, že protože je tady přes 6,5 tisíce obcí v České republice, tak rozpočty těch obcí několikanásobně převyšují rozpočet vlády se všemi ministerstvy. Takže my, když sledujeme mainstreamu nebo i v našich pořadech fakta o tom, jak se někde rozkrádá, jak se někde hazarduje s penězi z našich kapes, tak právě na městech a na obcích protéká našich peněz z daní mnohem a mnohem víc. A proto lidé, kteří tvrdí, že nemá smysl, volby nemají smysl, podívejte se, volby tady byly, volalo se o tom, že je potřeba změna, volalo se potom, že se bude musí volit a nic se nezměnilo. Ti papaláši, které jsme nechtěli, říkají takoví lidé, se stejně ke svým korytům dostali, a dostali se tam další, tak na co tedy volby? A dál potom používají bonmot, že kdyby volby měly něco změnit, takže by je dávno zakázali. Jsou to hloupé řeči, prosím. Podívejte se, jak například změnili život volby správným směrem v Polsku. Polsko se jasně vymezilo proti Evropské unii, a to i přesto, že tam má prezidenta, kterého nechtěli Poláci, ale prosadila si to Evropská komise. Mají sice velmi blízko k Američanům, ale co se týče migrace a co se týče toho nebezpečí zničení evropské polské civilizace nebo polského národa, tam jsou velice jednoznační. Podívejme se na Maďary. Ti dobře zvolili, správně zvolili většina národa, a lidé, jako je George Soros, tak ti mají v Maďarsku útrum. Dokonce jsem tam přijal z Polsky, maďarský parlament zákon, že prosazování islamizace je trestným činem.
Je to přirozená obrana, prosím pěkně, proti dobyvatelům, kteří nás přišli zničit. U nás, další příklad si uvedu, Itálie. V Itálii, která je třetí nejsilnější ekonomikou Evropské unie, k tomu se ještě potom dostanu, ale její 60 milionů lidí je pěkná váha, tak ti si uvědomili, že pokud by tam nechali ty socialisty, kteří ještě jsou na těch obcích, vesnicích a tak dále, takže by to byl konec italské státnosti, v podstatě italské národnosti, tam by převládli muslimové, tak jak se to děje pomaloučku, polehoučku ve Velké Británii. A ti lidé do těch voleb šli a volili správně. Stejně tak protimigračně, tvrdě protimigračně volili Slovinci. Uvědomují si, co to je za nebezpečí, protože oni jsou na cestě jedné z těch migračních pašeráckých stezek. Takže si to uvědomili. Ale my na tom jsme taky tak, protože stále víc a víc, a já už jsem o tom hovořil ve včerejších zprávách, tak pro ty, kteří to neslyšeli, Rakušané se velmi rádi zbavují nepřizpůsobivých ilegálních migrantů a tak se tam rozhodli jezdit ty zelené autobusy, já myslím, že se to jmenuje Flexibus, ale prosím vás, nechytejte mě za slovo, které ty migranty vozí do České republiky, do Prahy. A oni se teď pokoušejí dostat dalším spojem do Německa, dalším autobusem do Německa. A co nastalo? Německo uzavírá hranice, Rakousko uzavírá hranice a ty migranty, kteří nám sem Rakušané a další pustí, aby šli dál do Německa, do severní Evropy, tak nám budou vracet a zůstanou nám tady. A náš premiér Babiš prohlásil, že nejdříve prohlásil, že uzavření hranic nepřipadá v úvahu, protože by to pro Českou republiku znamenalo významnou ekonomickou ztrátu, ale když se odpor veřejnosti zvedá, tak prohlásil, no tak teda ty hranice taky zavřeme. A já se ptám spolu s vojenským odborníkem Martinem Kollerem, kterým jsem se s ním o tom bavil, pro boha kým? Vždyť naše armáda, která je ještě navíc roztrkaná po světě, aby hájila zájmy Spojených států, tak ta má tak směšné číslo, že by tu hranici ani neobsadila, natož aby ji hlídala pravidelně. A kdyby se zapojili policisté, prosím vás, podívejte se, jak policisté fungují, nebo celní správa. Ti lidé by nedokázali tam sloužit na těch hranicích tak, jako kdysi sloužili pohraničníci. Takže i další populistické řeči pana Babiše, který takhle jenom oblbuje lidi, ale činy jsou naprosto jiné. Podívejte se jenom, co říká pan premiér, že je protimigrační a co dělá jeho ministr, bývalý ministr vnitra, současný ministr obrany, pan Metnar. Podepisuje všechno proti českému národu. Všechno. Marrakeš, Dublin, Istanbul, všechno on podepisoval. Istanbul se podepisoval několikrát, to už podepsal Sobotka, ale to Istanbulská úmluva, stejně jako Marrakešská úmluva, to je vícestupňový proces. Já mluvím o těch posledních stupních, které se dělaly letos na jaře a v létě. Takže to k tomu ještě musíme přidat ty globální kompakty. To je taky takové svinstvo. A jak se tomu můžeme bránit? Tím, že zvolíme správné lidi do zastupitelstva a zvolíme je tak, aby to město, aby měli většinu, to znamená, aby prohlasovali správné věci a nedovolíme na území měst, obcí a vesnic žádné integrační objekty, jak oni tomu říkají. To znamená ubytovny pro migranty. Ať si je teda nechá Babiš u sebe v Praze, anebo si je může dát na Čapí hnízdo. A je to přesně o tom, o čem hovořím. Pokud se vykašleme a do komunálních zastupitelstev, městských, obecních,
se dostanou zase tyto kolaborantští hajzly, tak pak tomu nezabráníme. Nějaké demonstrace, kde přijde 150, 100 lidí a pak se řekne úplně směšně, že Babiš měl strach před těmi demonstracemi a proto tam nechal na Strakovce měnit okna. To může říct, prosím, jenom opravdu, jak už jsem to jednou říkal, člověk z úrovní 5. třídy. Protože každý rozumný člověk ví, že ve státní správě, samosprávě se nikdy nesmí zadávat žádná zakázka bez výběrových řízení. Takže ta výměna oken ve Strakovce byla plánovaná minimálně rok předem. A na nějakou demonstraci nějakých vůbec nemělo smysl. Takže prosím vás, je potřeba k volbám jít. A to v těch místech, kde se bude volit třetina Senátu, tak tam je potřeba vyméct sociální demokraty, kteří ovládají v Senátu teď ten Senát většinově, a oni hlasují proti našemu národu. Oni zamítli zákon, který sice byl populismem, ale byl to dobrý zákon, na právo občana bránit svoji vlast se zbraní v ruce, pokud ji má legálně. Prošlo to sněmovnou napříč stranami, ústavní zákon, to znamená, že tam byla velká shoda, a zamítli to senátoři. A protože se jednalo o ústavní zákon, tak veto senátu nelze přehlasovat. Toto veto u ústavního zákonu je konečná. A právě proto je potřeba vyměnit kolaborující sociální demokraty, senátory, za senátory, kteří budou vlastenecky zaměření. Já znám lidi, kandidáty do Senátu, kteří nejsou jenom z SPD a přesto jsou to dobří vlastenci, ale je potřeba, aby se oni taky uměli tak prezentovat a hlavně, aby dodrželi to, co budou slibovat. A to je taky na nás, protože stejně jako poslanci, taky senátoři mají své kanceláře a jsou povinni úřadovat a přijímat občany. Tak toho využívejme. Takže to bylo jenom k té důležitosti komunálních voleb. Je to velmi, ale opravdu jsou to velmi důležité volby. Na druhou stranu já se domnívám, že při těchto volbách by měl národ ukázat, že se opravdu při volbě sněmovních, tedy při parlamentních volbách, že se nechali oblbnout koblihářem a že teď mu dají opravdu, že mu dají vybrat ten svůj osud do dna a že ho nebudou volit. A jsem přesvědčen, že ten reparát se bude týkat stejně tak sociální demokracie a stejně tak se bude týkat KSČM, která zradila všechno a všechny, kteří jim kdy od roku 21 minulého století věřili. Je to neskutečné. Takže to je jenom k tomu. Další věc, dostali jsme tady takový v podstatě příkaz, že jedná se opět o tu demonstraci, jak byla čtvrtek, pátek, a nebudu ani jmenovat, protože nechci dělat reklamu někomu, a tam byla snůška nesmyslů, lží a polopravd. Za prvé, že tuto demonstraci spolu organizovala SPD Tomia Okamury. Ta paní, která mi napsala ten dopis se žádostí o zveřejnění, to může psát kamkoliv, protože jenom my rozhodujeme o tom, co bude zveřejněno, a tohle ten blábol, který v podstatě byl jenom, ona sem chtěla nacpat reklamu na to svoje uskupení, tak proto se to psala. A to já opravdu nehodlám dělat reklamu v našem rádiu na něco, s čím bytostně nesouhlasím. Já jsem se na to ptal lidí ze Středočeského kraje, z Prahy, od SPD. Nikdo nespolupořádal tuto demonstraci s SPD. Nikdo. Navíc
některá z organizátorek mi dvakrát poslala před dostatečnou dobu, před tou demonstrací, pozvánku, dvě pozvánky, dvě různé pozvánky, kde byly uvedeni i svolavatelé a v podstatě organizátoři těch demonstrací. A nikde tam nebylo uvedeno SPD. Takže takhle se prosím dělají lži a dělá se to tak, aby se to její hnutí nebo strana, nebo co to je, propagovalo u nás v rádiu s tím, že to budeme jakoby komentovat, odmítat a tak dále. Já nehodlám, stejně tak jako nehodlám, komentovat napadání našeho rádia, neustále napadání našeho rádia odjinut, tak se k tomu vracet nebudu. Stejně tak jako jednotlivci, kteří u nás se snažili prosadit, ale protože s jejich postojem nesouhlasíme, Svobodné rádio, tak se tady neobjeví. To je to samé, jako kdyby se chtěl tady objevit a tady pronášet plamenné projevy Miroslav Kalousek, tak ten by taky neměl šanci. Jo, protože každý, kdo tady mluví, tak v podstatě se prosazuje, propaguje. Takže tento materiál zveřejňovat nebudeme, protože nechci dělat někomu reklamu, jak říkám, kdo lže a kdo se kterým postojí bytostně nesouhlasím. Další věc, a to je velmi důležitá věc, Svobodné rádio proniká už tak do veřejnosti, že začínáme mít plagiátory. Představte si, že na Facebooku, ne, na YouTube se objevilo Svobodné rádio Kalich a přebírá naše pořady, aniž by se o nás zeptali. A dokonce si tam vymýšlí. Takže to nejsme vůbec my. Další Svobodné rádio jakési vysílá hudbu. Jakoukoliv hudbu. Nevím, neslyšel jsem to, jenom jsem tuto informaci dostal. A zase pod naším názvem. Vážení posluchači, Svobodné rádio pro svobodné lidi je jenom jedno. A to jsme my, které právě posloucháte. Všechno ostatní, co najdete na jakémkoliv jiném serveru, webu, kdekoliv jinde než na našich oficiálních stránkách, tak to jsou všechno plagiáty. A důvod? Peníze. Oni chtějí taky na posluchačích peníze a dokonce tam bylo v jednom tom textu uvedeno a jsou nedohledatelní. My jsme se chtěli s Martinem Dukátem dopracovat, kdo to je, abychom se s nimi spojili nějak a jsou tak nedohledatelní, že tam žádné adresy, maily, telefony, vůbec nic není. A je tam číslo účtu. Podpořte Svobodné rádio. Ale jejich Svobodné rádio. Takže prosím vás, znova a velmi úpěnlivě vás prosím, kromě oficiálních stránek Svobodného rádia, kde jsou uvedeny naše maily a telefony, kde si to můžete ověřit, tak nevěřte žádnému takovému pseudosvobodnému rádiu, protože to je všechno podvod a jedná se těmto podvodníkům jenom o peníze. O peníze, které bych rádi od vás, od posluchačů Svobodného rádia, toho skutečného pravého. Já jsem se ptal mediálních odborníků a oni řekli, no samozřejmě, jakmile některé médium si získá renomé, no tak se na něj takovýto vyžírkové napojují. A nebo jiní, kteří mají jiný název, tak ty na ní zvracejí, protože domnívají se, že se od nich přelíjí posluchači zase k ním. Takže to komentovat nebudu, to svědčí o úrovni těchto médií. Jak jistě víte, my na nikoho neútočíme, zkrátka o těch lidech, o kterých máme pochybnosti o jejich morálce a mohl bych vyprávět. Věřte, že mám takové informace, které, no řeknu to slušně a diplomaticky, které bych veřejně nevypustil, protože by to bylo svinstvo. Ale vypovídají o těch určitých lidech,
tolik, že si jich člověk, teda aspoň já osobně, naprosto nemohu vážit a naprosto se s nimi ani nechci zabývat. Takže takhle asi. To bylo k tomuto. A další věc, než se dostanu k vašim SMS-kám, prosím vás, jenom chvilku nevolejte, vydržte to. Já tady mám velmi zajímavou informaci o pořadu o kůravci. Já vím, mnoho z vás se o to nezajímalo, ale ti, kteří jste poslouchali, tak se zjistili, že to bylo docela zajímavé a taky jste mi to dávali najevo, že to bylo docela zajímavý pořad. A jedná se hlavně o to, že to bylo úmyslně udělané, aby byla zvýšená těžba dřeva. Jsou to bilionové škody, jak říkal pan inženýr Karel Simon, bilionové škody. A to škody na životní prostředí, kdy zůstává v ovzduší mnohem více uhlíku a málo kyslíku, protože stromy umírají, záměrně umírají, tak ty jsou nevyčíslitelné. Ozval se mi pan lesník, vyštudovaný lesník, který vyštudoval Vysokou školu lesnickou v Brně a pracoval řadu let jako v lese a les má rád a říká, že civilizace, která přijde o les, zanikne. Je to pravda. Tak já přeštu výňatky z jeho krásného dopisu a poděkuju mu za něj. Kauza kůrovec je jen posledním stádiem dějů, které byly nastartovány politickým převratem v roce 1989. Začátek je nutno hledat v lidském a odborném přístupu k problematice lesa a jeho funkcí. Od školy jsem každodenně viděl a slyšel řadu užitečných idiotů, žvanících o životním prostředí, ekologie a podobně, aniž byli proto cokoliv ochotni učinit, protože to neslo politické body. V případě kalamitních problémů se díky zbabělosti mlčelo, a to i za minulého režimu. Nikdo ze soudruhů ředitelů se neodvážil problém nanést tajemníkovi krajského nebo okresního výboru KSČ, aby nepřišel o židli. Jako příklad za komunistů uvádí pisatel Jizerské hory a totální uschnutí smrkových porostů. Soudruzi tehdy vinu svalili na znečištění a síru v ovzduší. Příčina ale byla docela jiná. Jeden rok došlo k silnému náletu pilatky smrkové a my lesáci to věděli. Jejíž housenky se živí jehličím. Pokud došlo k velkému žíru, to znamená posekání, poražení, koruny se prosvětlily. Stačilo v těchto oblastech na tato ohniska provést letecký postřik a byl klid. Tak se to nechalo. A po pár letech byly ožrány celé hřebenové partie Jizerských hor. Teprve až lidé a média si všimli, jak je v lesích holo a jak ty hory jsou tragicky uschlé, tak se přiznala kalamita a zalesnilo se to náhradními dřevinami, ale dodnes je to tragická bída snouží. Stačí se projít po magistrále v Jizerských horách. Odborná a znalosti předků, které jsou vtěleny v odborných knihách, tak dnes tyto základy v těch školách nikdo neučí. Jen nové teorie a ty vyprávějí zejména o co nejvyšším zisku z lesa. Na problému bylo zaděláno po roku 1989 novou legislativou, kdy zalesnění holiny po těžbě se dovolilo až po dvou letech, až do dvou let. Předtím to bylo do 12 měsíců od vzniku holiny. K čemu došlo? Pokud je holina, tak zde není přízemní náletové patro, z něhož by mohl být zapěstován les. Dochází k rychlé mineralizaci humusu a prudkému zarůstávání agresivními travinami. K tomuto moudré hlavy snížily normy pro výsadby dřevin z 10 až 12 tisíc kusů na hektar na 3 až 4 tisíce. Právě takhle byly zalesňovány Jizerské hory, ty kalamitní plochy po 40 letech. Jsou tam stále nezapojené porosty, teda, že jsou stromy od sebe 6-7 metrů a mezi nimi vysoká agresivní tráva, traviny.
Ty stromy jsou potom poškozené nedostatkem vláhy. To v obou podmínkách je zárukou, že v případnému zapojení lesa, to znamená dotyk korun, že ty koruny se spojí jednoho stromu u druhého, dojde za velmi dlouhou dobu, pokud k tomu vůbec dojde. To znamená, že v takovém řídkém porostu nedojde k plnému zápoji korun, pod podrostem nevzniká mechové patro s bohatým humusem a vysokou jímavostí provodu. Naopak, dochází k rozvoji agresivních travin a bylinného patra, které neumožňuje případnou přirozenou obnovu ve starších stupních lesa, tedy aby se tam uživil nálet přirozený. To má za následek vysychání půdy, chřadnutí užitkových dřevin, nedostatek spodní vody, nízká vlhkost vzduchu a přehřívání porostů. Řídké koruny a nižší počet stromů snižuje kondenzaci vodních par, zejména na jehličí v korunách, což velmi oslabuje dřeviny. Důsledkem oslabený dřevin tímto suchem je pak nálet různého kalamitního hmyzu. Jako další škodlivý potenciál se projeví rychlý odtok, povodně, vítr a další vývraty a zlomy a polomy a tím se násobí nepříznivý stav v lesích. Jako výnos pak za 80 až 100 let získáme velmi špatné a sukovité dřevo. Pro pochopení je nutné si uvědomit, že smrk nejde kořeny do hloubky a za vodou. Má plochý kořenový systém, který vyžaduje mechové patro s vrstvou humusu, kde se drží vláha v celkově stabilní úrovni. Pokud dojde k rozšíření travin a dalších agresivních rostlin, které svým kořenovým systémem konkurují smrku, pak je nutně tento poškozován nedostatkem vláhy a porost, tedy les, chradne. Toto se týká v podstatě všech dřevin vysazovaných v lesích. To doposud nikdo z těch odborníků na vše a užitečných idiotů v neziskovkách netuší a nechápe a neustále nám tvrdí, že smrky nemají být v nižších polohách vysazovány. A přitom tito chytráci ani netuší, že mnohé autochtoní, to znamená původní, poddruhy místních proviniencí jsou zde již dávno adaptovány. Bylo v lesnictví vznikem, že se používalo osivo sebrané z vybraných jedinců v té které oblasti a sazenice vypěstované z tohoto osiva se vracely právě do té oblasti. Zpět. Problém nastal s výrobou ve velkoškolkách. Problémem je také to, že se sice osivo snad doposud je z lokalit, kam se poté vrací, ale je rozporné je složení půdy ve velkoškolce, například by dřív se byly takovou velkoškolkou Řečany nad Labem, a potom další složení půdy na tom stanovišti dřeviny v té oblasti lesa. Takže písečné naplaveniny v Polabí a horské půdy na rulách či žulách mají naprosto jiné složení než tam, kde se pěstují ty osiva. V tomto případě je to stejné, jako když novorozence živeného mateřským mlékem během několika dnů budete krmit, a teď je tady napsáno V plus K plus Z, nevím, co to je, protože nevím, a píše tady autor, že málo jedinců takovouto dietu ve stravě by přežilo. Proto každý lesní závod měl své školky a v různých oblastech i menší plochy k pěstování sazenic, aby byly vypěstovány původně osivo z těch míst a z té půdy a vráceno do té samé. Zkrátka, aby se jim naprosto nezměnila podmínka. A dalším naprostým zoufalstvím a diletantismem, a já dodávám zločinem, je hospodaření v porostech. Spousty dřevního odpadu, v něm se vyvíjela mezistádia některého škodlivého hmyzu. Teď to trochu vysvětlím. Jestli se pamatujete, tak dříve se lesáci, když tam odvětvovali poražené stromy, které se odvážely, tak je potom pálili a nenechávali. Dneska se tam nechávají, protože to je lacinější a dá to méně práce. A k tomu se vrací autor
pan Líš. Pokud by byly porosty husté, hodně husté, a nechali se tam ty větve, tak by došlo k rychlému rozkladu. Ovšem, les už takhle hustý není a tam to, tam to akorát láká ten náletový kalamitní hmyz. Dalším je hospodář spousty, takhle, pokud by byly porosty husté, tak by došlo k rychlému rozkladu. Druhým a stěžejním ničením lesní půdy je používání těžké techniky po celou dobu péče o les. Těžba, to znamená procesory, vyvážecí soupravy, těžké traktory, nebo ty stroje velmi těžké, takové ty speciální, které ten stroj uříznou, odkůrujou, odvětví, dokonce i vyrvou pařez, tak ty jsou velmi těžké, tak ty tím pojezdem zhutní půdu tak, že má vjímavost pro vodu, to znamená, že by tam mohl absorbovat déšť, asi tak jako uježděná lesní cesta, to znamená minimální. V předmětných porostech se jezdí se soupravami po celém prostoru. Porostu. Poškozené kořeny jsou napadány potom dřevokaznými houbami a to také vede k nezanedbatelným škodám. A při zalesňování se používají také těžké sázecí stroje, a takže se ta půda hutní, tedy ujíždí ještě více. K výsadbě, protože se šetří lidská práce, tak se po obnově lesa, po výsadbě použijí herbicidů, který námo, že něco ze zemědělství je naprosto, jak říkají, ekologický a neškodní, není tak škodivý, jako vysoce nebezpečný třeba Roundup. Výsledkem je sice to, a teď poslouchejte vážení, že něco stromku přežije, pokud neudeří sucho a hmyz. Ale v půdě, v té půdě, veškerý život je pak zlikvidován. Tudíž půda není provzdušňována kanálky, protože tam nejsou žížaly a tudíž se stává pro vodu neprostupnou. Uvedené to platí, to, co tam říká, pro veškeré dění ve všech lesích, tedy jehličnatých, listnatých i smíšených. A je zcela evidentní a podle dlouhodobého sledování je jasné, že nad naším území spadne každý rok přibližně stále stejné množství srážek. To, že se neustále tvrdí, že se otepluje a tím dochází k nižším zásobám vody v krajině, je záměna následku za příčinu. Chápu, že naši mladí, noví, manažeři na vše mají patent na rozum, ale nerozumí v podstatě ničemu. Proto vřele doporučuji dětskou obrázkovou knížku od Ondřeje Sekory s názvem Malované počasí, kde jsou podány veškeré základní informace k tomu, co se kolem nás dnes a denně děje. Protože odborníci v tom klubu Sisyfos to ještě neschválili, tak již vědci zjistili, kdy se zrychluje výpar a vysychání vody. Ale tohleto předkové znali, i Sekora to znal. Takže, a teď vysvětluje pan inženýr, jak to je, pokud na vodní plochu či kapky vody dopadají sluneční paprsky, dochází v molekulách vody k vyšším vibracím a tím rychleji se vazby uvolňují. Proto třeba paní Babišová věší prádlo na sluníčko a ne do stínu. A každá hospodinka to ví. Proto staří praktičtí lesáci dbali na to, aby v porostech bylo co nejméně světlin, kam dopadá sluneční záření, teda aby byl ten les velmi hustý a aby tam nedopadalo sluneční záření. Taky se tam proto dařilo víc houbám. Takže pro ty, kteří by se o to chtěli zajímat, tak se v antikvariátech dostanou velmi správné knihy Lesnická rukověť 1 a 2 a případně pro ty, kdo se k tomu chtějí zabývat, podrobněji lesnické technické tabulky. Tak a navíc, jsou tam soustředěny veškeré základy, včetně přidružené výroby v lese, aby lesnictví si mohlo vydělávat a spalacovávat i méně kvalitní hmotu, než ji jen prohnat štěpkami a poleny na spálení. A ještě k těm lesům. Kalamita v borových lesích v Polaví, o té se nemluví. A můžu panu inženýru dát za pravdu, protože kalamita v polabských borových lesích, já o tam tuď jsem, je opravdu dlouhodobá a tragická. A teď pan inženýr říká proč.
Tam totiž je 1/3 borovic suchá. Je to pravda. 1/3 živoří a je těsně před uschnutím. A 1/3, ta poslední třetina, sice roste, jakž takž zdravá borovice v Polabské nížině je už dnes skoro zázrak. A teď se vrací ještě k těmu, že podobné zvěrstva jsou i v zemědělství. Víte, proč jsou ty splavy toho bahna do těch vesnic? No, protože se pole neorají nahluboko a příčně svahům, o tom jsem už hovořil, ale podél, aby se ušetřila nafta, když se jde z kopce. A po vybití dobytka, protože tady u nás vybil dobytek, se již v mnoha oblastech vůbec nehnojí kejdou přirozeným hnojivem a půda je tak bez humusu, tudíž neúrodná. Díky nutnému sypání stále více většího množství umělých hnojiv, herbicidů a jiné chemie, pak v půdě není žádný život a není provzdušňována, je permanentně pojížděna těžkými traktory nebo je ponechána ladem a tak se tam vláha nevsakuje. A proto se nastávají při větších deštích rychlé odtoky a půda permanentně vysychá. A výsledkem jsou povodně a nebo taky suchá koryta. A na závěr dopisu, kde je příčina, kdo za to může? Jednoduchá odpověď. Popřevratová legislativa a naprostá absence vymáhání zákonu státními orgány. Absolutní nečinnost. Aby se neřeklo, že na všechno kašlou, tak za kůrovce vyhodí ředitelé Lesů České republiky. Ale ti právě odpovědní tam sedí spokojeně dál a dokonce budou opět na své ministerské a vládní židli sedět opět a to vážení díky převážné většině českých voličů. Popřevratoví politici sedící na ministerstvech pro životní prostředí jsou zárukou katastrofální devastace našich lesů. Plnou osobní odpovědnost nesou všichni ministři i předsedové vlád, zejména jeden z nich, který na tomto oboru má největší zásluhy, Koblížkový evropský car Gosudar. Tedy víte určitě, kdo to je. Multimiliardář s horami potištěných barevných papírků a sloupci 1100, kterých se nikdo nenají ani nenapije. Takže se omlouvá pan inženýr, že to je poznatek starého praktika soboru. A pokud vážení jednovarování uvidíte v porostech velké plochy buřeně, to jsou traviny, takové vysoké, ostré a jiné agresivní byliny, tak je to známka, že se majitel velmi špatně stará o les. A pak je les poškozován suchem a dalšími organismy. Na závěr zdravím vás a přeji hodně dalších dobrých relací na Svobodném rádiu. Podepsán s úctou Jiří a jméno, které tady říkat nebudu. Takže, vážení, jedna jenom věc. Tato letošní kůrovcová kalamita, bez ohledu na to, jak se ničí les třeba v Polabí a všude jinde, špatným přístupem ministerstev, vlád a státu, tak jenom tento kůrovec má za následek, že naše lesy na celou jednu lesní generaci, to znamená u smrku je to 40 až 60 let, u těch dalších stromů je to více, jsou stromy zničeny. Na tisíci hektarech jsou stromy zničeny, uschnou. Lesy půjdou do háje. Houbaři, máte smůlu, protože v těch lesích, kde není mech, kde není stabilní zásoba vody, tak ty houby zaschnou, to podhoubí. Takže ještě tam, kde ty lesy jsou husté, kde tvoří to zapojení korun, tak tam ještě snad houby budou, ale jinak budeme mít nejenom po lesu, ale i po houbách. A je to jenom proto, že někdo si chtěl vydělat místo 10 miliard tendru touto kůrovci záměrně proti tému kůrovci nebojovali řadu let. A teď se bude strašně moc těžit a prodávat to dřevo.
chtěl si vydělat car kosudar. Takže pane inženýre Jiří, já vám děkuji za váš krásný příspěvek. A teď se podívám na vaše... Já se omlouvám, ale já jsem to musel přečíst, protože to je návaznost na ten pořad o lesích a podobné, a k tomu se vrátím příští týden, byl ten pořad o té vodě. Víte, vy mi píšete, někteří z nás mi píšou, že tyto pořady nejsou tak zajímavé jako pořady o politice. Ale oni jsou o to závažnější, vážení, protože si musíme uvědomit, že se jedná o naše životní prostředí. Tím, že se tady zničilo teď na řadu desetiletí, záměrně se nechal kůrovec přemnožit. Samozřejmě k tomu přispělo i suché teplé jaro. Tak podle pana Karla Simona máme o polovinu více dusíku, uhlíku ve vzduchu a o to méně kyslíku. Protože stromy, a to i jehličnany, absorbují uhlík a produkují fotosyntézou kyslík. Takže jestliže čím dál tím víc lidí trpí dušností, alergiemi a já nevím čím ještě, má to příčinu i v tom, že se nám rapidně, ale opravdu rapidně, a řekl bych, že kvadraticky, zhoršuje úroveň našeho vzduchu, ovzduší. A oni budou kecat něco o nějakých autech. Ty auta, ty jsou tak zanedbatelná položka, že bych o tom ani nehovořil, jenomže oni pro ty nevědomé Čecháčky, tak ti všichni brojí proti dýzlům, všichni brojí proti já nevím čemu. A budete si kupovat pětkrát dražší elektromobily, přičem nákladňáky budou kouřit a ty dělají největšího svinstva, ty nezakážou, protože to je kšeft pro Evropskou unii. Takže proto byly takovýto pořady. Tak, teď vemu ty SMSky. Já se jenom, až se k ním propracuju, tak. Milý pane Kapele, četla jsem teď na nějakých stránkách, že vláda usiluje o to, aby už v těchto komunálních mohli hlasovat i cizinci s přechodným pobytem. Prý to dali jako zastupitelům jako návrh. Víte o tom něco? Není to protiprávní? Děkuji, Denisa. Paní Deniso, je to už asi 3 roky, ještě Sobotkova vláda schválila novelu volebního zákona do krajských a komunálních voleb, kde se uvádí, že cizinci, kteří mají trvalý pobyt v České republice, mohou volit a být voleni v komunálních a krajských volbách, nikoliv v parlamentních. To už je staré 3 roky a já jsem o tom tady už několikrát hovořil. Otázka je, paní Deniso, zdali ti migranti tady už budou mít trvalý pobyt zapsaný na úřadech, a nebo zdali budou ještě v azylovém řízení. A jak to tak vypadá? Vidíme na příkladu Anglie, kde ti migranti dostávají velmi rychle trvalý pobyt, no tak se stává, že jsou muslimové v čele Sheffieldu, Londýna a dalších obcí a měst v Anglii. Že v Norsku, kde to je, nebo ve Švédsku, kde už smějí volit a být volení i do sněmovny a do parlamentu, tak mají ministra kultury, araba, muslima, ministra vnitra mají někde jinde zase muslima. To je přesně záměr Evropské komise. Takže je to už u nás schválené Sobotkovou vládou, tedy sociálními demokraty a hnutím ANO zhruba před 3 lety. Tak další SMS-ku vemu. Dobrý den, pane Kapale, pozdravuje paní Irena, píše protiproud lidem Babišová, teď vemu teda telefon a pak přečtu tu SMS-ku. Takže, tak zdravím. No, dobrý večer. Dobrý večer. Kapal, nebo odpoledne ještě je. Já jsem trochu v šoku. Ono to navazuje na to, co jste teďko říkal asi,
Ale slyšel jsem pana Matějku, jak říkal, že Demokratická islámská strana zažádala o registraci a sbírá podpisy. Ano. To je podle mě úplně katastrofa. Oni chtějí zakázat komunistickou stranu a tady by měla být islámská. Já taky jsem přesvědčený, že těch migrantů je tady mraky a jestli jim pak rychle dají trvalý pobyt, no tak tady budeme mít na úřadech migranty. Ano, je to tak, ano. Tak to tady rovnou může mít FDS, že jo, taky. To je fašistická demokratická strana. To nevím, ale fakt je ten, že ta muslimská demokratická strana je v podstatě anachronismus, je to nesmysl, to znamená protiřečí si to, protože islám podle Koránu nemá s demokracií vůbec nic společného a pokud by se o tom mělo uvažovat v intencích demokratických, tak by tato strana nemohla dostat žádné povolení. Ale podobně, jak říkáte, ale v tomhletom státě, který vede člověk, který nás chce dostat do stejné situace, jako je v Německu, ve Francii, v Bruselu, v severní Evropě, tak od něho nemůžeme čekat nic jiného. Jenomže to je přesně to, co jsem říkal po volbách, že do roka a do dne budou všichni voliči ANO plakat krvavé slzy. Netrvalo to ani půl roku a máme tady jednu větší jobovku za druhou a všechno je to z pera Andreje Babiše. Protože to, co podepisoval Metnar, podepisoval jenom s pověřením Babiše. On by si to jinak nedovolil sám o sobě. Já vám do toho trochu skočím. Vy jste říkal demokratická muslimská strana, ale pan Matějka říkal demokratická islámská strana, což si myslím, že je horší. Co je rozdíl? Víte, islámská a muslimská je to též. Protože islám tvoří muslimové. To je v podstatě ekvivalent. Tam není rozdíl mezi islámem a muslimským muslimem. Islámista, muslim. Muslimové vyznávají islám. Islám tvoří muslimové. To je asi jako sněmovnu tvoří Čechové, Češi a Moravané. Jo? Takže to je to též. Potom na aktuálně.cz jsem 7.7. čet něco taky. Nějaký historik říká, že českým národním jídlem je švestkové knedlíky, ne vepřová se zelím. To jako chtějí těm migrantům říct, nemusíte se bát, oni vepřový nejedí, oni mají švestkový knedlíky. No samozřejmě. Víte, pane Franto, to je přesně to, o čem tady hovoříme velice často. Oni nelžou. Oni jenom si trochu tu pravdu upraví. Protože švestkové knedlíky je taky český národní jídlo. No ale já ani nepamatuju, kdybych je jedl, když jsem je jedl naposledy. No tak oni nemusí být švestkový, můžou být třeba s jahodama nebo s meruňkama. V podstatě jsou to kynuté knedlíky s ovocem. Jo, taky se to nazývá ovocné knedlíky. Tak to je taky národním jídlem, stejně tak jako naším národním jídlem je držková. Ale hlavním a významným je knedlové psozelo. A to, kdyby těmi muslimům říkali, no tak oni by si říkali pozor, pozor, to jsou nějaký prasečo žrouti, tam by to nemuselo být dobrý. Tak se říkají tohleto. Je to schválně dělané jenom proto, všechno tohleto je dělané proto, aby s tím muslimy sem natáhli. A oni potřebují ty muslimy, aby nás zničili stejně jako západní Evropu, protože si to v moci páni z nového světového řádu takhle naplánovali. A ti papaláši to plní a já znova opakuju, jsem strašně zklamán ze 30% voličů České republice, kteří dali hlas člověku, který je za to potom zavraždí. Tě ne přímo zavraždí, ale nechá je, zničí je těmi muslimy. Je to tragédie. Potom jsem taky čet, že takový článek, že migrant na zastávce za bílého dne znásilnil a skoro zavraždil bílou ženu, ale hned u toho byla poznámka pak, že to je hoax. Na mě to dělá dojem, že oni nám budou takovýhle články jako dávat a upozorňovat, ale pozor, to je hoax, aby si ty
ovčani pomalonku zvykli, že každý článek, který kritizuje migranty, je vlastně hoax. Aby lidi pak na všechno řekli, no jo, to je určitě hoax. Ano, samozřejmě, že to je dělané jinak. Já jsem viděl video na Facebooku z Amsterdamu, kde Černoch měl bílou ženskou, která tam veřejně vedle budky na zastávce a stáli tam lidi, tak ta byla vohnutá, měla stažený kalhoty a on ji zezadu souložil. A končilo to video tím, že v podstatě on ejakuloval. Takže toto video nikdo nemohl nahrát, to bylo nahrané ze života. Fakt je ten, že ta běloška potom upadla na zem, mně to připadalo, že byla nějaká opilá, jo? Ale nebylo to násilný. Já si myslím, že ona s ním šla, s tím Černochem dobrovolně. To video velice rychle zmizelo, ale já jsem si ho, když já na to zapomenu, když to vidím, tak si to neukládám. Ale já ho viděl na vlastní oči a Soňa taky. No a poslední, co tady bych ještě řekl, jsem četl, že v Srbsku převaděči inkasují od migrantů až 10 000 eur za ilegální vstup do zemí EU. Ano. Podle mě teda to znamená, že ti uprchlíci před válečnými hrůzami musí být opravdu bohatí. Oni nejsou bohatí. Oni jsou strašlivě chudí. Ale to je fakt. Ale oni dostanou na to, aby odešli, dostanou peníze, které jsou určeny těm převaděčům. Protože ti převaděči to zase tomu Serešovi vracejí. Takže je to jenom koloběh peněz kolem dokola. Samozřejmě, že se ty peníze všechny Serešovi nevrátí, ale velká část. A mají se z toho dobře ty pašeráci a dostanou sem ty, které se dostat mají. Tady jedině platí to, co se navrhuje v Itálii a co už praktikuje Itálie, zavřít přístavy, zabetonovat teritoriální vody a nepouštět sem žádné tyto lodi těch neziskovek a navíc postavit tyto neziskovky před mezinárodní soud, protože to je může být kvalifikováno, tohleto převaděžství za peníze jako obchod s lidmi. A ten je i v Evropské unii trestný. Takhle by se to mělo řešit. A viděl byste, jak by ty neziskovky rychle končily, kdyby všichni byli pozavíraní. Za obchod s lidmi. No oni okolo nás všichni zavírají hranice. I teď do Bavorska jsem četl, že budou zavřeny hranice. Tak to ty migranti asi všichni zůstanou u nás, že jo? My když máme hranice otevřené. No to je trochu jinak. Oni sem chodí přes nás a utíkají do Německa a oni ty hranice zavírají, protože budou ty, co tam pochytají, zase vracet zpátky tam, odkud přišli a tam si je budou muset nechat, to znamená u nás. A my jsme ještě tak i debilní stát, že tady máme legální autobusové společnosti, které ty migranty přivážejí. Abychom jim pomohli do toho Německa. Já jsem říkal už nějakým pořadu, dneska jsem to říkal, my jsme včera jeli z rakouských hranic a viděli jsme jet ten zelený autobus, kde seděli tyhle ty černoši. Samý černoši. No, tak já vás nechám, pustím vás k SMS-kám, nebudu dál zdržovat. Dobře, mějte se krásně. Ty taky. Naschledanou. Naschledanou. Tak já se podívám na ty SMSky. Tak, vezmeme další SMSku. Dobrý den, super svobodné rádio a pane Kapal. Jaký máte názor na zabezpečení do budoucnosti? Zlato, diamanty, nemovitosti, proč myslíte, že ČR neinvestuje do obnovy průmyslu a zemědělství a tak dále? Díky, Michal Brno, a pozdravuji i pana Matějku, je výborný. Tak nevím, jestli nás Pavel poslouchá a když tak mu to vyřídím. Víte, zlato, diamanty, peníze, to má hodnotu jenom potud, pokud to bude chtít ta globální moc. Ona může klidně, protože se sídlí v londýnském Sydney, sídlí Rothschildové, který určují cenu zlata, a oni klidně můžou tu cenu zlata zvednout, snížit, jak chtějí, protože ovládají většinu toho světového zlata. Může se stát i to, co se stalo před první světovou, nebo
v době první světové války ve Spojených státech, nebo po první válce, kdy vyšel zákon, že kromě množství zlata na náušnice nebo na prstýnek se všechny zásoby zlata od všech lidí musely být odevzdány pod šílenými tresty vězení a pokut. A stahli takhle Američani od soukromníků neuvěřitelné množství zlata. Nic nebrání zákonodárcům, aby toto udělali na zlato, aby toto udělali na drahé kameny. Totéž se může stát s penězi. Jediná věc, která bude mít stálou hodnotu, a to jsou nemovitosti, především pozemky. Ale když to vezmeme kolem a dokola do absurdna a do důsledků, tak když si člověk nakoupí nemovitosti, třeba já nevím, pozemky a budovy nějaké, tak co brání těm globalizátorům, aby nevydali zákon, že jim to seberou? Tady je možné všechno. Tady je jediná možná cesta. Aby se toto všechno nám nehrozilo, tak jsme měli stejnou šanci, jako měli Italové, Poláci, Rakušané, Slovinci. Změnit totálně a z gruntu změnit směřování státu. A vypadnout z toho koncentráku, který se nazývá Evropskou unií. Takže a proč nedáváme do obnovy? Víte, stát přeci, který je soběstačný potravinově, no tak není závislý na jiném. Stát, který je vlastní armádu perfektně vyzbrojenou, početnou, vycvičenou a ochotnou bránit ten stát, no tak je nepřípustná. Tak se zrušila armáda. Pak se musel zrušit průmysl, protože stát, který má vlastní průmysl, no tak by si vydělával peníze, a to přece není možné. A hlavně zničilo se totálně, kompletně zemědělství a platí zemědělcům 3000 korun za hektar neobdělávané půdy. Evropská unie platí zemědělcům 3000 korun za jeden hektar neobdělávané půdy za rok a má to jenom jednu podmínku, že ta půda od toho náletu toho pejří a já nevím, těch parazitních rostlin musí dvakrát do roka pokosit. Takže vemte si, jaká to je snaha, aby se tam nic nepěstovalo. A soukromým zemědělcům se hází klacky pod nohy, protože čím míň budeme soběstační, tím víc budeme ovladatelní. Takže to byl zase úmysl Evropské unie a nadnárodních mocností, globalizátorů, nového světového řádu, chcete-li, protože jenom takhle se decimují a ovládají národy. Můžete si představit, že když před rokem 89 v každé vesnici bylo JZD, chovali se tam krávy, chovali se tam prasata, pěstovalo se na každém kousku půdy, byla nějaká plodina. A kdyby nám zavřeli oni přívod, ale oni nemuseli, protože my jsme byli soběstační od pšenice, od obilí, soběstační z 97%. Tak kdyby nám sem oni zavřeli dovoz mandarinek, pomerančů, banánů, melounů a já nevím, jakých jiných fíků a těch jiných plodů, no tak bychom toho neměli, ale hlady bychom nechcípli, protože bychom měli všechno ostatní. A dneska my jsme soběstační asi ze 14%. Umíte si představit, že by se na 14 dnů, na 3 neděle zavřeli všechny supermarkety, protože by tam neměli co prodávat? Tak se tady Češi povraždí pro kousek žvance. A s prosíkem by přilezli k těm mocipánům, že budeme poslouchat, kdybychom byli příliš spurní, ať nám sem pošlou nějaký potraviny, aby se národ mohl nažrat. Proto
se muselo to zemědělství zničit. A proto, pane Michale, se vůbec neuvažuje o tom, aby se obnovovalo zemědělství. A já právě říkám, pouze tehdy, když se nám podaří změnit myšlení, nebo když se podaří ne nám, ale vůbec celkově změnit myšlení našeho národa, když se nám podaří vyměnit politickou garnituru a vypadnout z Evropské unie, tak pak nám toto by bylo možné, ale pokud jsme v Evropské unii, tak nemůžeme chtít na ní, aby nám zase dovolila být soběstačný v potravinách. To radši přidá víc peněz na neobdělávání půdy. Evropská unie je koncentrák a je to už ověřené proto, že se uvažuje se v rámci genderové ideologie, že už se nebudou lidé jmenovat Vonásková nebo Vocásek, ale bude to 358 a 357. A takhle čísly byly označeni lidé kde? V koncentrácích německých. Čísly. A co chtějí udělat? Očíslovat nás. Abychom nebyli rozeznatelní, jestli se jedná o muže nebo ženu. A řeknu příklad. Ve Spojených státech byl propuštěn profesor, to je lékař, jenom proto, že tvrdil, že jsou pouze dvě pohlaví z biologického hlediska, to je muž a žena. A neuznával žádné ty genderové nesmysly, dělal na posudkovém lékařství a byl v 55 letech, byl uznávaným odborníkem, v 55 letech byl propuštěn, protože tvrdil protivládní propagandu a to, že na světě jsou pouze muži, připouštěl, že tam bývá občas, jak je výjimka i u jiných živých tvorů, sexuální orientace, ale to je tak slabá výjimka, že se to nedá brát jako vernou minci. A za toho vyhodili, prosím. Takhle to národní globální mocnosti, nový světový řád, takovýmhle způsobem to vede. Tak mám to tady někde v mailech. Teď bych, vážení, ještě rád měl, mám tady prohlášení od byzantského od patriarchátu přímo od patriarchy Eliáše a teď ho nemůžu najít, já se musím potom podívat, protože on tam píše o tom, samozřejmě se máme modlit, ale píše tam o tom, proč nemáme uznávat všelijaké meditování, mantry a tyto východní filozofie, protože podle tady opak manter a meditací. Píše u to nám ten dopis biskupové byzantského katolického patriarchátu a tady píše patriarcha Eliáš toto. Když budeš umírat, nejdůležitější je zbudit dokonalou lítost. To znamená přiznat si hřích i hříšnost a vzývat Boží jméno. Kdo by vzýval Boží jméno, bude spasen. Římanům 10.13 nebo Římanům. V hodině smrti se rozhodne o tvé věčnosti, proto se na ní připravují vnitřní modlitbou. A jak nám Duch Svatý při této modlitbě pomáhá? Apoštol odpovídá, přimlouvá se za nás vzdechy nevyslovitelnými. A opět citace, odkud to je. A jak se má správně modlit ten, kdo má dar modlitby v neznámém jazyku? Apoštol Pavel odpovídá, modlím-li se neznámým jazykem, můj duch se modlí, ale má mysl je bez užitku. To je korinským. A dodává, že je třeba se modlit i myslí.
To znamená uvědomat si a prožívat pravdu, která mě sjednocuje s Ježíšem. Když se začneš modlit, je vhodné klečet. Nejdříve si uvědom, radí patriarcha Eliáš, čtyři nejzákladnější reality. První je smrt, druhá je Boží soud, třetí čeká tě nebe nebo peklo a čtvrtá odpuštění hříchů, a to pouze v čase. V duchu se postav pod kříž, uvědom si svůj hřích a hříšnost i potřebu odpuštění. Otevři se Božímu světlu, které vychází z Kristova kříže. Být v tomto světle je podmínkou, aby platilo, jestliže to je citát, chodíme ve světle, krev Kristova nás očišťuje od každého hříchu. V duchu se podívej do pěti ran Kristových. U každé se pohledem zastav a pomalu opakuj. Ježíši, smiluj se nade mnou, odpust mi. Hříchem není pouze skutek. Člověk řeší i myšlenkou, pocitem, slovem anebo své volností, když nehledá a neplní Boží vůli. Může se také pomalu opakovat větu krev Kristova očišťuje od každého hříchu a uvědomovat si hloubku této pravdy. Zkus to osobně prožít. V tomto světle zůstávej čtvrt hodiny. Druhou čtvrt hodinu prožívej Boží slovo. Spolu s Kristem jsem ukřižován. Nežijí já, žije ve mně Kristus. K sousedění mysli pomůže pohled na Ježíšovy rány v rukou a na trnovou korunu na hlavě. Vidím stékat potůčky krve po obou skráních, zraněnou tvář, bolestí po otevřená ústa. Zadívám se do Kristových očí a setkávám se s jeho pohledem. Proniká celé mé nitro jako duchovní paprsek. Vědomě se otvírám tomuto duchovnímu spojení, které mě sjednocuje s Ježíšem. V tuto chvíli se celé odevzdávám Ježíši, Božímu synu, který mě miluje. Trpí za mě, aby mě zachránil z otroctví, hříchu a smrti. Vnitru člověka je otrávený kořen, dědičný hřích. A tak to pokračuje ještě delší dobu. A já tedy se podívám jenom na ten závěr, omlouvám se patriarchovi Eliášovi, ale opravdu je to velmi dlouhé. On tady na závěr se ptá sám a odpovídá. Jaká je podstata hinduistických a buddhistických meditací? Odpověď. Co se týče těchto meditací, nesjednocují s jediným a pravým Bohem, ale sjednocují s démony. Proč se hinduismus a buddhismus v Evropě i v Americe spopularizoval? Přispělo k tomu cvičení jógy a takzvaného bojového umění. Za obojím je duchovní kořen, na který se adepti napojují meditacemi. Ty vedou k jednotě s takzvanými energiemi, které jsou ve skutečnosti démonickými silami. Jaký je správný pohled křesťana na reinkarnaci? Reinkarnace je velký podvod. Popírá za prvé pravého Boha, za druhé nesmrtelnou duši, za třetí dědičný hřích a za čtvrté spasení, které je v Ježíši Kristu a za páté realitu věčného zavržení. Co jsou to mantry, zní otázka. Mantry obsahují jména démonů. Mantrováním se s nimi adept spojuje. A co na závěr? Je třeba vědět, že křesťanská modlitba je absolutně neslučitelná s orientálními meditacemi. Podepsán Eliáš, patriarcha byzantského katolického patriarchátu. Takže to je jenom na vysvětlenou, proč. Já, jak opakuji, jsem agnostik. Ale mnohé z toho, co tady patriarcha Eliáš, co se týče toho východního náboženského, řekl bych teďka, směřování, tak s mnohým souhlasím, protože zkrátka je nám to cizí. My jsme vyrůstali po tisíce, 2000 let jsme vyrůstali v jiném prostředí. 2000 let jsme si budovali jakousi vlastní hodnotovou a morální úroveň.
a tyto východní záležitosti jsou naprosto odlišné evropskému civilizaci, protože jsou zase naroubovány, podobně jako křesťanství, tak jsou naroubovány na určitý životní styl. A podívejte se, jak jsou křesťané rozdílní, jak silně teda věřící, třeba v Evropě a například v Jižní Americe, kde někteří ty národy jsou doslova bigotní. A tak to je i s těmi východními vírami. Já osobně se domnívám, že veškeré tyto východní víry, které popírají autoritu, oni popírají autoritu Boha, to je prosím symbolika. Popírají autoritu Boha, popírají autoritu Ježíše Krista a namísto ní dávají autoritu naprosto cizí, dosazenou Budhu, Šivu a já nevím koho ještě. A to je jenom snaha o rozvrácení toho evropského civilizačního proudu, který tady proudí už 2000 let. A samozřejmě z toho potom, z těchto východních nauk a vír, potom si nový světový řád vytáhl další a další záležitosti, jako je ezoterika, jako jsou různý šamanismus, neopaganství, to znamená neopohanství a takhle a dále. A já se domnívám, že pokud by Evropa měla zůstat Evropou, a to i Česká republika Českou republikou, a Morava Moravou, a Slezsko Slezskem, tak bychom tyto implantované víry měli odmítat. Aspoň já to tak cítím. Tak podíváme se na další SMSky. Dobrý den, pane Kapale, k tomu zemědělství. Dnes jsem viděla v obchodě hrášek z Keni a k tomu pohlaví. V Koreji není poznat, co to je, muži mají make-up a v hudebních skupinách to taky nejde poznat, co to je. Lenka Babincová. Já jsem dokonce viděl videa, kde chodili chlapi a kroutili těmi zadkama, byli oblečeni jako ženský, no bylo to tak, že se mi zvednul kufr a musel jsem to video vypnout. Ano, co se týče tomu hrášku z Keni, tak prosím vás, tady jsem dostal SMSku o tom, že bychom si měli dávat pozor na to, jakou kupujeme rýži. A já to tady nemůžu najít. Jedná se o to, že se k nám dováží od nějakých pofiderních firem laciná rýže a ono to v podstatě není rýže, ale je to nějaký polystyren. A tak tady doporučuji, já to tady nemůžu najít teďka, doporučuji, abychom, když si koupíme tu rýži, tak abychom ji dali do vody a nechali ji v té vodě. Pokud se potopí ta rýže, tak je to v pořádku. Pokud zůstane některé kousky plavat na povrchu, tak to je ten polystyren. Oni to nazývají polystyren, ale to je samozřejmě něco jiného. A taková rýže se nemá jíst. Takže je to opravdu velmi nebezpečné. Nebo když ji necháte uvařenou rýži na sluníčku nějaký čas a dostane plíseň, tak víte, že ta rýže byla dobrá. Pokud ale zůstane neplesnivá, no tak je to značka, která je falešná. Já to tady nemůžu najít, protože v tom množství se to nedá najít. Takže pozor na to, všechny tyto potraviny z Keni a my aspoň řeknu, nebudu radit, já to řeknu tak, že my se snažíme kupovat, pokud to lze, potraviny z České republiky. Ale pak se dovím, že tradiční sýr sedlčanský se vyrábí v Polsku, že další káva Jihlavanka se vyrábí v Polsku, takže a oni tam dávají takové názvy, že člověk se opravdu nedoví,
co je co. Ale nebo další takové ty zlaté rýže, tohle to nekupovat. Je to, máme to dneska těžký s těma potravinama. Chce to opravdu si sebou nosit pomalu lupu, protože to je tak malý, že se to ani brýlemi nedá přečíst mnohdy. Tak další SMS-ka. Zdravím, pane Kapele, opět vezu z Anglie do Skotska české zboží, které bylo levně prodané do nizozemské. A Nizozemci to se ziskem prodali do Anglie. A to je teď pořád dokola. Skoro každý týden to vozím stabilně. Takže je lepší dát vydělat Nizozemcům a jiným a my budeme sbírat drobečky, píše Lukáš z Glasgow. To znamená, že on naloží české zboží, veze ho do Holandska, do Nizozemska, dneska se to jmenuje, ti tam dají svoje made in Nederland a jako svoje zboží to daleko dráž prodají do Anglie a veze to jedno naložené auto. Z Česka, český výrobek za pár fufníků, Holanděni si tam dají svoje, že to vyrobili oni a s velikým ziskem to prodávají dál, aniž by to české zboží opustilo ložnou prochu nákladňáku. Takže to je opravdu paráda, jak to s námi koulí a proto musíme být udržovaní i násilím na takové míře chudoby a podřazenosti, abychom si nezačali vyskakovat. Děkuji Lukášovi do Glasgow, protože to je opravdu něco neuvěřitelného. Tak teď vážení posluchači, já už jsem včera hovořil o úmrtí Jana Husa a teď si představte, jak oni ho tady pomlouvají, že já to nebudu číst, je to hnusný, že měl ženský, tedy pohlavní styk s ženskýma, že vyžadoval právo první noci a já nevím, co ještě. Víte, já jsem přesvědčen o jedné věci. Jo, a že měl rád dobré jídlo, dobré pití. To je pravda. On byl na těch fotkách, na těch kresbách realizován, tak byl ostřežezanou tváří asketického výrazu a byl hubený. Přesně ho, krásně ho stvárnil herec Javorský v tom hraném dokumentu, ale ve skutečnosti on spíš vypadal jako Švejk. Myslím, postavou, měl kulatý obličej, usměvavý byl přitloustlý, takže když nosil tu sutanu, tak mu vystupovalo docela velké břicho. A on se tím ani nebavil, netajil, on sám říkal, že je hříšná nádoba, protože rád jí a pije dobré víno. Nevím o tom, a nikde jsem to nezjistil, jestli vyžadoval někdy na svatbách právo první noci, to jsem opravdu nezjistil. A já mám takový dojem, že jsem se o tom bavil s historiky a že říkají, že toto právo v podstatě tady ani nebylo, že se to vymyslelo nějak později. A až tady bude pan Vondruška, kterého chci oslovat, až bude mít volno, tak bych na to třeba mohl zapomenout, ale vy byste si mohli vzpomenout a zeptat se ho, jak to bylo v tom středověku a dříve s tím právem první noci. Samozřejmě, já jsem 100% přesvědčen, že kněžský celibát je nesmysl, protože to popírá to lidskou přirozenost. A všechno, co popírá lidskou přirozenost, tak vede k nepřirozenostem. A oni, vím, že první křesťané normálně se ženili, normálně žili se ženami, měli rodiny, jenomže pak se zjistilo, někdy okolo roku 350, přesně to nevím, že když ti kněží, a jsou to třeba vysocí preláti, kteří už tehdy měli velké majetky, tak když mají děti, takže ty majetky se musí dát i dětem. A církev o ně přichází. Jak to udělat, aby ta církev získala ty majetky i od těch vysokých prelátů, kteří zemřou? No zakážou sňatky, zakážou tělesný styk se ženami a zavedou celibát. Oni věděli, ti, kdo to dělali na tom koncilu, že ty
kněží stejně si budou dřet kuchařky a já nevím co, konkubíny, ale s jedním rozdílem nebudou mít potomky legitimní. Ale nelegitimním levobočkům se majetky neodkazovaly. A tak ty majetky zůstaly církvi. Katolické církvi především. Protože pokud já vím, tak ti zaprvé protestanti se mohou ženit a jsou i kněžky, tedy farářky třeba, husické farářky jsou vdané, mají děti. A mám dojem, že i v pravoslavní kněží se mohou ženit, ale to přesně nevím, to se budu muset podívat nebo zeptat. Takže katolická církev to zakázala nebo zavedla ten celibát přesně kvůli tomu, aby se necíbil majetek. Takže jestli ty kněží, ten Jan Hus, jestli měl nějakou kuchařku nebo neměl, bylo by to docela přirozené. Dále tam ale píšou, že nemusel zemřít. Že kdyby kejvel na ten grade toho Zikmunda Lucemburského, takže nemusel zemřít. Ale on by stejně zemřel, protože Zikmund mu jasně řekl, že už do Čech se nevrátí a že ho zavře někde na nějaký ostrov na doživotní domácí vězení. A Jan Hus věděl, že pokud by toto udělal, tak že by to jeho učení, které zvedlo český lid, český národ, takže by ztratilo význam. On si to nemohl dovolit. On si nemohl dovolit odvolat. A právě proto ta zloba katolických vrahounů, kteří ho nechali upálit tím nejhorším způsobem, to znamená, že ho nenechali nejdřív udusit. Já už jsem o tom včera hovořil, udusit kouřem, ale protože to se dávalo na podstavec a nahoru se dá v dolu suché, nahoru mokré dříví a ten kouř ty odsouzence nejdříve udusil a tolika netrpěli. On taky někteří ty odsouzenci, ty kacíři, kteří byli podrobeni očistnému ohni auto dafé, tak si zaplatili katovi, že předtím, než zapálil, nebo když zapálili tu hranici a všichni koukali do toho ohně, tak on ze zadu, kde to ještě nehořelo, přišel a toho člověka rychle zardousil, aby netrpěl. Tak Jana Husa nepostavili na podstavec, postavili ho dolů a dali mu až do ke krku mu dali suché dříví. To znamená, že kouř ho neurusil. On hořel. A zemřel, až teprve vdechl plameny, tak potom podle Petra z Mladějovic, který o tom psal, záznamy, jinak by se o tom nevědělo, protože veškeré záznamy soudní z toho procesu v koncilu v Kostnici se ztratily záhadně, tak teprve po několika strašných minutách se nadechl plamene, protože to jinak nešlo a přestal víc slyšet, ale tělo se ještě nějaký čas škubalo. Takže i takto se mstili mistru Janu Husovi za to, že říkal pravdu. Tak mám tady ještě jednu SMS-ku. To je jenom upozornění. Aha, tak nic. Tady Franta Kabernák, který mi teď volal k nám, tak mi poslal tady SMS-ku a já, je to převzaté z jiného webu, já ho zase nebudu jmenovat, protože tomu se říká skrytá reklama, když pojmenujete nějaký, od koho se to převzala takový. Zkrátka, Trumpova armády, americké armády schazují v průměru každých 12 minut bombu někam a nikdo o tom nemluví nikdy. Jo? Protože každých 12 minut se někde zabíjí americké bomby lidi. A mají výbušné bomby z takové síly, že se nám o tom ani nezdá, je to těžké pochopit.
Takže tady je chyba, že si myslíme, že Spojené státy jsou stát, který chtějí spravedlnost. Depak 200 let vraždí lidi. 200 let vládnou světu pomocí svých vojenských a námořních sil. Já jsem pro vás, kdo jste to neslyšeli, tak si najdete v archivu pořady 200 let amerických agresí. Tam to popisují případ pod případu, stát od státu. Takže neděje ani pan Trump nic jiného nedělá, než že každých 12 minut hází někam na lidi bomby. Teď především do Sýrie. Tak tomu máme ještě, jo, ještě jeden ten tady informaci, že se v Plzni bude konat koncert Tomáše Hortela. Bude se konat ve čtvrtek 12.7. a to v Plzni. A musíte se zjistit, kde, protože tady to není uvedeno. A, takže vy, kdo jste od Plzně a máte rádi Tomáše Hortela, tak 12.7. se, je to ve čtvrtek, bude mít setkání s vlastencem a stříbrným a svým Slavíkem, a to setkání zajišťuje Oldřich Lukáš, který u nás také už vystupoval, takže pokud na ně máte spojení, určitě vám řekne, kde se toto setkání s Tomášem děje, a my jsme pana Lukáše požádali, aby Tomáše Hortela pozdravil jménem všech posluchačů a celého Svobodného rádia. Tak, dobrý den. Pane Kapale, jak je možné, že panu prezidentovi vadí Poche, ale nevadí Babiš a Metnar? Ptá se Renata. Paní Renato, nebo slečno Renato, ono to máte tak. Zeman potřebuje mít spojence. On ho nemůže hledat mezi členy ODS, TOP 09, STAN nebo Lidovci. On hledal spojence mezi nově vzniknuvšími a prosadivšími se stranami, tedy ANO a SPD. On také, jeho původní návrh byl, aby vznikla vláda SPD, ANO samozřejmě v první řadě, SPD a KSČM, ale od toho potom ustoupil, a to z jednoho prostého důvodu, protože vyjádřila Evropská komise velmi silný odpor proti tomu, aby se miliardář Babiš, nakloněný Západu a podnikající v západních zemích, tak aby se spojil s extremistickými stranami, tedy SPD a KSČM. Tak a proč mu vadí Poche? Za prvé, Poche hlasoval v Evropském parlamentu vždycky proti zájmům České republiky, a hlavně prosazoval to, proti čemu se prezident Zeman stavěl. Ale mezi námi, paní Denis, paní Renato a všichni ostatní, já jsem stoprocentně přesvědčen, za prvé, že pan Poche je, jo, řekl bych, abych nebyl stíhatelný, řekl bych, ošklivé káčátko, co se týče vztahu k České republice. Ale především si dovolil vystupovat ve prospěch proti kandidáta Miloše Zemana. Bohužel, asi to tak bude. Nicméně, já jsem naprosto souhlasil s tím, že pan Poche by neměl být ministrem zahraničí. Ovšem, jestli ho bude zastupovat pan Hamáček, nevíme jak dlouho, tak je to naprosto stejný šálek kávy. Protože stejně lidé, kteří řídili Pocheho, tak řídí Hamáčka. Protože Aspen Institute, který ho je členem představenstva pan Hamáček, tak je jedna z výkonných organizací nového světového řádu, stejně tak jako Trilaterální komise, Římský klub, skupina Bilderberg
A to jsou další, oni jsou ještě další, to jsou všechno takové jakoby pavoučí sítě rozprostřené nad tím světovým politickým děním, aby se tam do toho dostávali jenom lidé tak z těchto skupin a dělali to, co mají nařízeno. I kdyby to mělo znamenat zničení země, odkud ten, který člověk přichází nebo pochází. Takže se nemůžeme divit, že pan Metnar hlasoval nebo konal tak, jak konal při Dublinu, při Marrakeši, při Istanbulu. Je stejně, že tak konal pan Sobotka předtím a další. Pan Zaorálek, a to se také neví, se taky zúčastňoval jednání o rabatské smlouvě. Už předtím to bylo za jeho působení. Ale tenkrát se to ještě do médií nedostalo, protože to bylo ještě v době, kdy alternativní média nebyla. Takže se to mainstream neřekl a nevidělo se o tom, ale byl tam pan Zaorálek u toho taky. Takže Babiš začíná Zemanovi vadit, protože se mu trošičku spírá. Na druhou stranu si to Babiš u Zemana vyžehlil tím, že je poslušnej a že dělá to, co na něm jak Evropská unie, tak i Zeman na druhou stranu chce. Protože Zeman není protivník Evropské unie. On je odpůrce migrace a odpůrce promigračních snah Evropské unie. Ale pro samotnou Evropskou unii proti ní Zeman nikdy neřekl ani slovo. Takže tady jsou spíš osobní vazby, bych se domníval. Tak tady se podívám, jestli mi něco cinkalo. No tak to jsem měl asi ty halucinace. Tak ještě tady máme informaci, a taky si myslím, už jsme ji říkali, ale já ještě zopakuju. Víte, jak ti anglický teenageři ubili toho Čecha tím řetězem na kolo, tak oni dostali, zaplatili 400 tisíc korun ti rodiče toho kluka, hlavního podezřelého, za nejlepšího právníka ve Velké Británii. A těch 400 tisíc liber se vyplatilo, protože ten kluk, ten teenager, dostal podmínku a jinak nic. Českého, s českou stranu rodinu toho zavražděného Čecha, tak zastupoval právník ex offo. Ex offo právníci jsou zadarmo, jsou určeni soudem a většinou jsou to začínající právníci bez jakékoliv zkušenosti, bez jakéhokoliv jména, bez jakéhokoliv renomé. A takže ten soud dopad, jak dopad. Druhá věc, další věc byla, že oni si stěžovali na tento průběh soudu ve Štrasburku a štrasburský výnos soudu byl, že anglické právo bylo přesně podle intenzí Evropské unie a nebylo porušen zákon. Česká strana měla vyžadovat souzení toho člověka za trestný čin vraždy u nás, protože se jednalo o Čecha. Ale jak vidíme, tak zájem asi z české strany vůbec nebyl. Tak teď tady mám další SMSku. Na stránce Ortelu už Plzeň není, ale 14.7. od 20 hodin bude motorskářský sraz na louce v Plasí, kde mimo jiných vystoupí i Ortel, Franta Kabena. Takže tam asi došlo k nějakému tomu, protože mě to posílal pan Oldřich Lukáš, mi to posílal, tuto informaci, mi to posílal nedávno a tam právě o tom mluvil, takže to se muselo dojít asi k nějaké změně. Takže nevím, musíte to sledovat, každopádně my se budeme snažit sem zase počase dostat Tomáše přímo do studia. Tak mám tady ještě jeden
mail, který mi přišel teď, já se na něj podívám. Jo. Takže tady jenom informace o tom, od naší posluchačky Ivany, že ten Drahoš a ty lidé kolem něj si nedají pokoj a založili spolek, který vede bývalý diplomat a kandidát na, další kandidát na prezidenta Kolář. A teď je největší paráda je to, že mi paní Ivana poslala odkaz na aktuálně.cz domácí politika a ten název toho článku pod titulek Lidé z Drahošova týmu založili spolek. Vede ho ex-diplomat Kolář. A já jsem si ten článek chtěl najít a stránka neexistuje. Článek jste smířil. Takže teď telefonát. Dobré podvečer, dobrý podvečer. Dobrý večer, pane Kapale, posluchač Pavel České Budějovice. Já se ještě s dovolením vrátím jednou k tomu panu Pochemu. Mně tam pořád nedochází ten důvod, proč ho tak tlačí. Jako já samozřejmě chápu, je to kůň Merkelovej, nebo někdo udává kůň prostě těch globalizátorů, aby byl taky povolný, ale přesto teďkon už je to tak provařená figura, že mi přijde, že by to bylo vlastně už jako pěst na oko, kdyby ho protlačili, jo, do té vlády. Mně vám tak přijde, že toho Pocheho, teďkon jsem zase čet článek, že útočí na Zemana kvůli tomu, že Pocheho nezvolil, že ho používají jako takovýho čertíka. A že aby byly naplněny novinové titulky a že za kulisím tohohle z toho probíhá úplně jiný proces. Já vím, taky jsem slyšel. To si myslím já, jo. Já jsem, a já jsem slyšel informace. A co si jako konkrétně myslíte? No, nevíte, říká se tomu kouřová slona v novinařině. A tady se vytvořil, Poche je člověk, který je řízený stejnými lidmi jako Hamáček. Proto ho tam Hamáček prosazoval, protože potřebují tam stejný ministr zahraničí řízeného z těchto kruhů. A nečekali, že se Zeman tak zašprcne. Ale toto je teďka rozvířené hlavně proto, že se snaží Kalousek a spol a tyhle ten demokratický blok a tyhle ty lidi snaží se vším mocí Zemana odstranit z funkce prezidenta. On o tom už hovořil, on to v podstatě už profláknul to, teď nevím, jestli to byl Kalousek nebo Drahoš, že Zeman by tam nemusel vydržet až do konce života, ale že jeho zdravotní stav se rapidně horší a tak dále. A my jsme se o tom bavili s panem Kunštekem, který tvrdil, že v té ústavě tam vůbec není, že by byl mohl být odvolán prezident kvůli zdravotnímu stavu, jako stavu. Nicméně tyto informace mám neoficiálně, že se dokonce už sestavuje nějaký tým, který by se snažil prezidenta Zemana vyštvat z té funkce, kam byl legálně a legitimně zvolen většinou voličů českého národa. Takže taková jakoby obdoba, jak Václav Klaus nechtěl podepsat Lisabonskou smlouvu, tak něco takového. Něco podobného. Je to špatný. Jinak ale podle pana Kunšteka, a to na závěr, že budu muset končit, tak ne, on študoval kvůli tomu ústavu a není tam nic takového, že by byl prezident odvolán, mohl by to kvůli zdravotnímu stavu, takže by to bylo v podstatě neústavní. A ještě jednu věc úplně na závěr jsem. My jsme se s panem Kunštekem bavili o té výši pojistného a posluchač Josef z Prahy nám tvrdil, že to je na 100 000 euro. Skutečně byl ratifikován českým parlamentem v roce 2012, platí to v roce 2013, myslím,
že je garantováno 100 000 euro, takže ne 400 000 korun, ale 100 000 euro. Měl pan posluchač pravdu. A my jsme říkali, že to zjistíme, a takže měl jste pravdu, pane Josefe, je to 100 000. Otázka je, to, co jste napsal v té poslední SMS o tom, nebo e-mailu, zdali by náš stát případně nějakého průšvihu vůbec ty peníze chtěl poslat těm lidem. Já se taky domnívám, že asi ne. Jo. Tak já to okay. Děkuji moc krát, mějte se pěkně. Naschledanou. Naschledanou. Tak vážení posluchači, to byl dnešní pořad nad dopisy posluchačů. Já teď pustím do 19. hodiny nějakou muziku, protože od 19. hodin tady budeme si povídat po Skypeu tentokrát s panem Janem Skalickým o tom, co nás za nebezpečí čeká v cizině, a probereme všechno, co nás bude zajímat, k čemu dopadne řeč. A takže já se teď musím se jít trochu napít, mám vyschlo v krku, a v 19 hodin opět se budu těšit na slyšenou s panem Janem Skalickým.